Pro snadnou práci na zahradě použijeme Knauf zahradní beton SB25 v komfortním 25kg balení s dostatečnou pevností, rychlým náběhem tuhnutí a možností provádění systémem vysypat a zalít vodou. Hodí se pro drobné zahradní práce a práce okolo domu, jako je betonáž sloupků plotu, opravy betonů, usazování chodníčků, kamenů a podobně. Jak na to? V místě pro betonování sloupku vyhloubíme díru do hloubky 30 cm. Zkontrolujeme soudržnost podloží a rovnou můžeme betonovat. Buď si beton rozmícháme v kýbli, nebo využijeme jednoduchý způsob vysypat a zalít vodou. Pod sloupkem musí být vždy minimálně 5 cm materiálu. Nasypeme suchou směs do díry a rovnou zalijeme vodou. Necháme nasát a takto pokračujeme po vrstvách cirka 5 cm až do požadované výšky. Průběžně kontrolujeme svislost sloupku. Beton tuhne okolo 10 minut. Povrch vyhladíme zednickou lžící a máme hotovo.